Krásný den všem. Dovolte, abych představila mého hosta, Andora Šándora, generále v záloze a bezpečnostního poradce. Andy, vítej. Děkuji za pozvání. Jsem tu rád. Těším se na rozhovor. To mě těší. Takový jsem asi ještě nikdy nedělal. No to asi ne. Tak uvidíme. Uvidíme, co to přinese. Já bych měla hned první otázku, která se bude týkat samozřejmě tvé profese, a to, jaký je klíč k dlouhodobému zvládání stresu, který armáda jistě měla a v současné době asi i má. Já myslím, že to je asi u každého jiné. Já jako mladý důstojník v Karlových Varech jsem ruku v ruce se strádáním nebo jaksi zvládáním stresu platil telefony, protože já jsem ten stres prostě si vybil, že jsem rozbil telefon. Mm-hmm. A to bylo většinou, když mě někdo jaksi hodně vytočil, tak jsem to dělal takhle. Já jsem nikdy neměl takovou tu vzácnou vlastnost to držet v sobě a počítat do několika, že bych počítat neuměl, ale já jsem to pustil vždycky ven a myslím, že největší výhoda zvládání stresu je, že to člověk nebere. Mm-hmm. Já myslím, že jsou dvě různé věci. Odventiluju to, ale zároveň si to úplně neberu. Ono to vždycky taky nejde, některé věci se tě dotknou. Ale určitě nebrat si to jako úplně příliš k srdci, protože zcela nepochybně přijde další stres a hromadit to je jako cesta do pekla, takže to potřeba ven s tím nějakým způsobem. Pak určitě tam je nějaká asi osobnostní odolnost vůči tomu. Já jsem za svou kariéru zažil řadu lidí, kteří vypadali mnohem umírněněji, mnohem příjemněji, mnohem uvolněněji, mnohem takovým, jako řekněme, příjemným způsobem než já, a když se navršily problémy, tak se sesypaly hrozně rychle. Takže ono je to opravdu strašně individuální a ne každý se s tím vyrovná. Já nevím, jestli se to dá naučit. Asi se to s věkem dá nějakým způsobem korigovat. Přece jenom to, co tě vezme ve 20, tě v 65 už nechá klidným. Že? Takže to je pravda, to je ta životní moudrost. Ty zkušenosti, které vlastně člověk nebo se obrousíš, že jo. Jestli je to moudrost, to nevím, jestli jsem dosáhl tohohle stavu, ale už tě to tak prostě obrousí a už to tak nebereš vážně. Mm-hmm. Takže jak růst a nestratit sám sebe? To je dobrá otázka. Já jsem byl včera na jedné konferenci, kde jsem začal dělat novou práci konzultanta vojenského biznisu a tam jsem řekl, že jsem ještě dost mladý na to, abych nemohl něco začít nového. Já si myslím, že jako člověk by neměl ustrnout jenom v nějaké profesi, kterou začal. Je dobré hledat nějaké výzvy, hledat to, že zkusíš dělat úplně něco jiného, což je hrozně dobrý, protože tě to obohatí a na tom si taky dokážeš, že nejsi jenom jednotypový jaksi člověk a že vlastně ty výzvy jsou hrozně dobrý, protože tě stále vedou k tomu, že se to učíš, bádáš, zjišťuješ a do toho vlastně si bereš z té původní pozice tu znalost systému, znalost organizace, umět dělat s lidma. To všechno se jakoby kombinuje a u mě to ještě potom vlastnost, že cokoliv jsem dělal, tak jsem v tom nechtěl být průměrný. Chtěl jsem být nejlepší. Takže ambice, velké ambice? Můj otec ve mně vypěstoval ambice, on mi celou dobu říkal, že jsem nejlepší. Ono je to jako fajn, ale ono potom, když přijdeš do toho reálného života, tak ne každému se to líbí. Když něco takového dáváš najevo, je potřeba s tím umět pracovat, ale jako motivace, jako ten, řekněme, ten drive to je výborný. Ne vždycky to funguje v mezilidských vztazích, protože nevím, jestli to úplně všude, ale v těchto zeměpisných šířkách se úspěch neodpouští. To je jako problém, bohužel, kdy ty lidi ti i dávají úplně najevo, že to, že jsi úspěšná, že se jim to nelíbí a že ti to nepřejou. Ale na druhou stranu tohodle já stres nemám a z toho si ani nedělám nějakou hlavu, ale
zmírní to ten tvůj vnější projev po tom, že chceš být dobrá. Určitě. Tak ono důležité je, že dokážeme vytvářet si prostředí lidí, kteří nám to přejí. To znamená, že i to je velká část toho, že jsme svobodní v tom, že můžeme do určité míry se obklopovat lidmi a spolupracovat s lidmi, s kterými samozřejmě teď v současné době, když je člověk v tom molochu, v kterém byl, ať už je to třeba armáda, korporát, to je jedno, o čem budeme hovořit. Ale k tomu teda má další otázka. Jak vlastně velitelé, když se mají na starost armádu, jak dokáží i vést ten tým? Nejenom, aby byli jako efektivní, ale aby byli i inspirativní pro ten tým. Jsou nějaké kroky, jak to fungovalo? Co si ty využíval? Těch kroků je celá řada. Já si myslím, že skutečně lídrem se musíš narodit. A ten, kdo nejvíc křičí nebo ukazuje, že je lídrem, v normální mírové situaci ještě tím skutečným lídrem nemusí být. Skutečným lídrem se projevíš až v době, kdy je nějaká krize, kdy nespanikaříš a kdy těm lidem ukazuješ, že si víš rady, i když si nevíš rady, tak jim to nedáváš najevo. Dáváš jim úkoly takové, které mají hlavu a patu, nejsi chaotická. Co je hrozně důležité, je dát lidem maximum času k tomu, jako tvého vlastního, aby si jim řekla, co po nich chceš, aby ti oni řekli, že ví, co po nich chceš, že si vlastně rozumíte. A to se neobejde jenom tím, že někomu řekneš, hele, uděláte tohleto a ne. Prostě je tam ten dialog. Je tam ten dialog, ale hlavně ty máš přesvědčení, že on ví, co po něm chceš, a nestane se ti, že za nějakou dobu přijde a ty řekneš, Kriste pane, co je tohleto, jo. Protože on to nepochopil a to není jeho chyba, že to nepochopil. Já jsem to vždycky primárně bral, že to je můj problém, že to neumím vysvětlit, aby to tak jakoby pochopil, protože to, co se zdá jednoduché tobě, se nemusí zdát jednoduché někomu jinému. Konec konců, čím víc člověk takhle komunikuje s těmi lidmi, tak vidí, jak je možné se dívat na některé věci úplně jinak, než by tě napadlo, že prostě je to potřeba připustit, že lidé se mohou dívat na věci úplně jinak a že to není vůbec špatně. Čím víc o tom, co řešíte, víš a dáváš najevo, tím lépe. Když lidi vědí, že je nevede chaotik, že je vede člověk, který tomu opravdu rozumí, má to srovnaný v hlavě a podobně, tak v tom lepší. To určitě. Je potřeba zastávat filozofii, že nesmíš kázat vodu a pít víno. Musí oni na tobě vidět, že jsi skutečně člověk, který je pracovitý, který jak si tomu obětuje, který má i pochopení pro ně. Někdy jsem neměl úplně pochopení, že toho neudělají tolik, co jsem udělal já, ale to je zase věc jenom velmi individuální. A to se všechno člověk tím průběhem jakoby naučí, ale v zásadě je to o tom každodenním dialogu s těma lidma, který nemůže být bezbřehý samozřejmě. Jako nemůžete místo toho, že to uděláte, to prokecáte. To určitě ne, ale to skutečné vůdcovství musí v tobě být. Já si myslím, že já jsem nikdy žádný poučky nečetl, možná ke své chybě, já nevím, nějaké knížky, ale je to prostě v člověku, že se takovým jakoby narodí, má takový ty osobnostní předpoklady k tomu. Ale je to, já myslím, že potom bychom se tady mohli bavit hodinu, že těch věcí, které s tím souvisí, je velká síla. A možná bych se ještě zeptala, když jsme tady trošku naťukli, co by si vzkázal mladý generaci dneska? Miško, je to hrozně těžký. Já se skutečně necítím v roli někoho patronizovat, někomu říkat, jak má žít. Jo. To nemyslím. Myslím spíš v tom dobrým slova smyslu, co vlastně, čím bys je mohl jakoby posunout. A není to určitě o tom, jako někam je se snažit dostat, ale jako co tobě pomohlo, co ty si využil ku prospěchu. Já myslím, že oni vyrůstají úplně v jiné době než my
oni mají mnohem větší příležitosti, pokud jde o ten kontakt se zahraničím, řekneme tím zahraničím, které ti nabízí jako to pozitivní. Můžeš se motivovat řadou lidí, kteří něco umí, ale samozřejmě i v Česku. Co bych jim doporučil? Ať žijou ten život jako super, protože máme jenom jeden. Největší štěstí je, že žijeme. A ať se umí kdykoliv podívat do zrcadla a říct, jo, dělám to fajn, baví mě to. Ať se cítí naplnění v čemkoliv, co dělají. Přejeme samozřejmě, aby byli šťastní. Že? Jako určitě dobrý, že prožít život v mizérii. Není vončo. Aby měli práci, která je baví. Konec konců v práci strávíš strašně dlouhou dobu svého života. A když tě neuspokojuje, tak to je prostě minimálně třetina tvého života je špatně. Jako, ano, nebudžitá. Ano, a těžko, když tě nebaví práce, že tě to bude naplňovat to ostatní potom a podobně. A jo, já myslím, že oni se na to jako přijdou. Jako nebuďme těma vševědama, který jim řeknou, jak ten život mají žít. Konec konců to hlavní, co jsme jim mohli dát, tak to už třeba ve věku tvé dcery už jim dneska nepředáme, to jsme jim museli předat v té výchově, že jo. A ještě v době, kdy byli ohybatelní a byli jaksi otevření. Otevření a přijímat. A přijímali tomu. Takže já jim přeju, ať si to užívají ten život, stojí to za to, je to super. Tak jedna osobní otázka, jsi šťastný? Jo, určitě. Určitě jsem šťastný, protože se mi daří. Mám 4 vnoučata, dětem se daří. Jsem spokojen. Zase jsou chvíle, kdy ta míra toho štěstí není tak intenzivní a mu to nikdy nemůže být, jo. Ano. Ale v zásadě určitě jsem, protože se mi to daří hodně ovlivňovat. Hodně se mi to daří do toho přinášet vlastní nějaký impuls. Nečekám, že to štěstí na mě spadne odněkud. Krásný. Tohle myslím, že je strašně důležitý, aby zaznělo, protože spoustu lidí se domnívá, že to spadne do klína. Ne, není odkaď. Není odkaď. Jako všemu musíš jít napřed, naproti. To jako jediné, čemu nechodí naproti, je nebezpečí. Ale jinak jako člověk fakt musí jít naproti a máš-li být pozitivně oslovená, musíš tomu druhému ukázat, že na to jako jsi připravená, že na to čekáš, že to chceš. A když se budeš tvářit všelijak, tak kdo by si tě všimnul. Že jo? Já věřím tomu, že to, co vysíláš za energii, to se ti vrací. 100%. Já tomu na 100% věřím. To jsme si už jako, ty jsi ještě mladá holka, ale jsme si potvrdili, jak si v tom životě, že to takhle opravdu funguje. A ono, těch návodů na ten šťastný život není potřeba příliš mnoho. Ono v práci, já jsem mě kdysi starý podplukovník Hlaváč, když jsem byl ještě mladý kluk ve Varech, říkal: Andorku, tam, kde se to dobře dělá, se nikdo neptá, jak se to dělá. To bylo memento, který si táhnu tím životem pro tu práci. A v těch ostatních věcech tam neříkám, že se mi vždycky dařilo, to jako ne, ale celkově můžu říct, že to, co jsem vyslal, se mi, a teď to myslím dobrém, zúročilo. Takže ano, jsem šťastný. Krásný. Já myslím, že přátelé, lépe jsme zakončit nemohli a my děkujeme, že jste byli s námi a přejeme vám krásný zbytek dne. Andore, děkuji, že jsi byl díky za pozvání. Jsem rád, že jsem mohl přemýšlet o něčem jiném než o Ukrajině nebo o Blízkém východě. Děkuju.